Když dovolíte, já zůstanu sedět. Slyšíte mě dobře? Ono se, by se to mělo mít spíš titul Život s fotografií, ne ve fotografii. Protože já bych se do jedné fotografie asi těžko vešel. Ale ano, celý život žiju s fotografií. Bylo mi to dáno i geneticky, mám to tak říct. Protože můj táta byl fotograf. Ten takovej ten madam obrázeček, že jo, a u něho já, nejen v rodném městě Jičíně, u kterého já jsem se vyučil, protože tenkrát v 48. roce jsem se rozhodl, že půjdu studovat filmovou školu. Mě prostě ten celuloid nějak lákal. A chtěl jsem být původně kameramanem. Párkrát jsem měl možnost se dostat na Barandov při natáčení filmu a to mě tak zaujalo, že se to stalo mojí životní touhou. Jenomže si představte, že v 48. roce já jsem dělal přijímací zkoušky na filmovou školu tady v Praze. Odešel jsem z reálného gymnázia teda a pak jsem dostal dopis, kde mě upozornil na to, že škola nebude ročník zahájen v září, protože jsme se přihlásili z celé republiky jenom doba já a jeden Slovák. A že kvůli dvou lidem nebudu otevírat ročník školy a tak dále. A že mě teda doporučil, abych šel dělat něco, co prostě je příbuzný filmu a tak dále, no to je i fotografie, že? Takže jsem se rozhodl teda, že budu dělat fotografii. No kde jinde, než doma. To by mě máma přetrla, kdybych šel vedle ke konkurenci se učit fotografii. A vám řeknu, že táta byl, nejenom táta, ale byl to vynikající mistr a opravdu vynikající fotograf. Dokonce patří mezi průkopníky zavádění umělého osvětlení při fotografování v republice. Tenkrát se fotografové měli ateliéry, že měli prostě buď to z celý stěny a kus stropu, anebo celý strop skleněný a fotografovali jenom, když bylo světlo. No a pochopitelně, když bylo pod mrakem, tak se nedalo fotografovat, protože ty, materiály nebyly tenkrát tak citlivé ještě, jako jsou dnes. A tak, takže mě to nutilo přemýšlení, jak prostě, aby mohli fotografovat i bez sluníčka, bez teda větší kapacity světelné. Tak přišli na to, že měli světlo, takže začali žárovkové. Takže my jsme měli perfektně vybavený ateliér, táta teda měl většině, takže já jsem se u něho učil fotografii. Jenom takové dva zážitky. V 45. roce po osvobození republiky, tak tady byla ruská armáda, že jo, a všichni ty, co přežili válku, tak chtěli domů postat fotografii, že žijou, že jo, a jak vypadají. Takže táta měl spoustu práce, fotil sami vojáky a takže se chudák nedostal ani k obědu domů, my jsme neměli ateliér jako spojený zbytek, my jsme to na druhém konci města, tak jsem já mu nosil vždycky nějakou svačinu a tak dále. Takže přijdu jednou takhle, mu přinesu svačinu, táta si nalil a bílý kafe a to jí a najednou ještě my jsme měli ateliér patře, celý patro a pod námi byla dílna truhlářka, protože majitel toho baráku byl truhlář. A po celý, ale to byla asi takhle, jako to je tahle místnost, takhle veliký akátský prostor. O něco možná menší. A teďka do toho patra nahoru, pochopitelně truhlář měl schodiště dřevěný, že?
A táta jí a to a najednou slyšíme strašný rámus na schodech. A táta říká, Kájo, běž se pár, co se tam děje. Tak já jdu, projdu malou čekárnu, koukám na schodiště a tam ruský voják táhne za úzdu kobylu po schodech nahoru. Chtěl se nechat vyfotografovat na koň. Ale tam se vešel akorát ten kůň, on už by si na něj nesedl, to už byl strop, jako jo. A teďka, tak rusky jsme ještě tehdy moc neuměli, tak nějak lámaně a to, tak já jsem podržel koně a tam šel vysvětlit, ukázal mu, že nízký strop a že se to nevejde a tak dále. Takže vzal potom tenhle ten malý aparát, dal na něho film, a vyfotil ho na dvoře, jak sedí na koni. Takže pak jednou malém jeden voják ruský taky postavil se před aparát se samopal. Takhle. Táta šel k němu a dá mu hlavy takhle bukem a říká, člověče, mě zastřelíte ještě. To. On říkal tam, že nemá náboje. On říkal, jo, to bych chtěl vidět. A on chtěl tátu přesvědčit, že tam náboje ne, ale měl v nábojový komoře, měl ještě náboj. Tak to zvednul do stropu a měli jsme tam skoro rok díru ve stropě. Jako jo. Takže málem tátu zastřelil aparát. A takže takovýhle historky, no jednou přišla. To víte, co jsme se nafotili svaneb. Jo. Co já jsem se narovnal prostě u nevěsty. Vždycky svaném měšanku teďka, tam se vešlo 25 lidí, skupina svaném, se vešli do tváře, tak si představte, jaký to byl prostor. A načež táta mě hlavně naučil jedno, co se mě potom v životě jsem já nejvíc využíval. Říká mi, hele, když ti přijde stejda z Dolní Lhoty vyfotit na občanku, tak si sedne na židli a stvrdne. A ty ho nesmíš nefotografovat. Ty musíš chodit kolem něho, zapínat světla a to takhle, a toho nasvícovat si ho a přitom se bavit s ním a ptát se ho, jak mu jdu po králici a tak dále a tak dále. Protože to bylo logicky a to máte určitě vy taky zažitý. Že jste přišli fotografovat a v tu ránu jste stvrdli, protože jste se měli fotografovat. Že? A to je to neštěstí, že pak tam vypadá každý jak vykulený, jo, jako v posledním tažení, a to je hrůza. To není, to prostě není ono. Čili portrétní fotografii, kterou jsem se u táty jako vyučil, tak to jsem se potom, dá se říct, i živil celý. Protože to je kategorie fotografická, která je dost složitá, dost jako náročná. Taky se stalo, že chodili tam pochopitelně fotit malé děti. No a to jsem obdivoval tam, protože tenkrát ta fotografická technika byla dost primitivní, že jo? Táta už si zavedl potom na balónek tlakem vzduchu odbírat vevnitř v závěrku, jo. Ale předtím exponoval kloboučkem, jo, takhle. No, a teď si tam někdo sednul a teďka vám dal očima sledovat ten klobouček a mohli jste to vyhodit. Ale takže děti na kožešince a tak dále a to. Co já jsem se načistil, ty kožešinky, taky, jo, jak se jednou stalo, do čekárny přijde mladá paní s dítětem a to říká, pane Válce, já bych chtěla udělat dítě. A tato říká, no jistě, mladá paní, připravte se a to. A já říkám, od vás ne, ale od toho mladého, co tady má. Tak tohle to táta vypravoval potom v hospodě jako k dobrýmu, jak to. A tak jsem já musel to dítě fotografovat jenom, že jak ho položila na tu kožešinku, tak ty chlupy studený prostě zapracovali a ono se počunalo, tak nejdřív zase ještě vyčistit kožešinku a tak dále.
Takže to byly takové okamžiky z té učební doby. Zároveň jsem trvala 3 roky, zároveň jsem dal přitom grafickou školu v Hradci Králové. A pak v 68. roce se začaly i rušit živnosti. Táta zrušil živnost, říká tak a teď půjdeš do světa. Nebo může zůstat doma, ale tak. Ale prostě doporučil mě jsem v Praze Karla Drbolava. To jméno vám možná něco říká. Byl to vynikající divadelní fotograf, zasloužilý umělec, který s tátou ve 20. letech v Číně dělal jako u něho ateliér, když táta začínal. Takže se spolu znali celý léta. Načež Karel Drbolhav prostě vzal telefon a zavolal do ČTK a tam měli zase známýho taky, měl tam a to tak nakonec jsem nastoupil. V červenci v 51. roce v Československé tiskové kanceláři, kde jsem byl až do 91. roku, to znamená plné 40 let. Za 40 let, pochopitelně jsem tam začínal, jak se říká, od piky, jako fotolaborant, první 2, 3, 4, skoro 4 roky, ve 54. roce jsem se stal fotoreportérem, redaktorem, novinářem. A za ty léta jsem prostě nafotografoval přes 250 000 záběrů. To jsem si dovolil jenom otypovat tak, protože tam jsme fasovali materiál, filmy a podle spotřeby filmu, to jsem musel vykazovat tu spotřebu, jsem zároveň si psal, když jsme si přešitek, jsme si psali reportáž, kdy, kde jsme byli, co jsme fotili a kolik jsme spotřebovali materiálu. Takže tyhle ty sešity, já jsem za tyhle tam měl schovaný, takže jsem si to jednou vzal. No, hrál jsem si s ním skoro týden, když jsem to spočítal všecko, takže zhruba 300 000 záběrů za ty léta. No a teďka dalších 20 let víceméně pokračoval až do Předloňska, kdy už jsem definitivně to pověsil na řebík, kdy už prostě ten lidský organismus je tak dokonalý, je tak chytrý, že řek a dost. Už to prostě nejde. No. Ta práce fotoreportéra pochopitelně byla zejména časově velmi náročná. A takže přitom jsem se pochopitelně dost taky nacestoval a nacestoval teda po světě. A já začnu tím, o čem jsme se bavili, že budeme hlavně hovořit o Sovětském svazu, ale ještě předtím mě na dnešní besedu přihrála jedna zajímavá věc. Nový portrét prezidenta republiky. A to je pro portrétního fotografa, vyučenýho jako já, a který dělal portrét prezidenta republiky Gustava Husáka. Tak to je pro mě velice zajímavá věc. Protože byli jsme 3 v ČTK. Jirka Rublič, který fotil Masaryka, Beneše. Potom Alexander Hampl, který fotil fotil Novotnýho, Rublič. Potom fotil Ludvíka Svobodu, fotil Alexander Hampl, to byl taky vyučený portrétní fotograf. A třetí jsem byl já. A ono to bylo potřeba tomu mít. Dneska ty neumělkové, co páchají zločiny na portrétech našich, počínají Haulem, teda jo, tak to ještě dělá četka toho Haula. A je to hrůza. Protože dělat, fotit představitele státu
to má určitý svoje, bych řekl, takové zákonitosti. Jednak ten člověk se musí dívat, a to je to, co se naučil od táty, když mi říkal, toho starého nemůžeš hned fotit na ty ženy, musíš se s ním bavit. Tak aby vypadal přijatelně pro lidi, kteří se na něj musí dívat na tom snímku. Jo. To znamená státnicky, oduševněle, lidsky hluboce. Nemůže se tam smát a přitom může mít takový polouzně, takový optimistický výraz a tak dále. A tohle to u toho člověka dosáhnout není jednoduchý, to trvá nějakou dobu. Já když jsem fotil Husáka, tak fotil jsem ho potom několikrát, protože po 5 letech se ty portréty obnovovaly, protože taky ty lidi stárli a ono to bylo vidět. A nakonec jsem ho fotil v 85. roce a to už jsem ho fotil na baru, barevně. A tam se nedalo, tam ty předchozí všechny, to se fotil na velký formát a retušovalo se to. To se musel taky umět, retušovat. Dneska ty kluci neumějí nic. Neříkám to jen tak proto, že jsou mladší nebo z toho hlediska generačního. Říkám to, že to jsou neumětelné, že to neumějí. Oni se ani nesnažili to naučit a dělají to. Oni nemají jiný asi, ale oni by se našli. Načež jsem si dal podmínku, že musí mu dát místo normálních skel optických, takže mu musí dát Fensterglas, teda, jako jo. Protože on měl operované oči a ty bulvy by vypadaly hrozně. Jo. Pak že by přišel maskér z televize a dal mu make-upovou masku, protože ty jaterní skvrny už měl tak výrazný. A to se nedalo prostě jako takhle dělat. Takže všecko ale decentně. Nesměl to být přepatlaný teda, aby měl ožil, jak udělal mladšího nebo něco takového. Prostě to nešlo. No a takhle, a tak potom seděl na židli přede mnou a já jsem si připravoval aparát a teďka jdu kolem něho na světlu si a tak. A on mi říká, já tě nevidím. Jako, no pochopitelně přes normální Fensterglas mě nemohl vidět. A já jsem říkal, to nevadí, co jsou prezente. Měl jsem bílou kartičku takovou a to já jsem říkal, takhle vám ukážu. A protože jsem si musel natočit hlavu, že jo, a i zrakem, kam se má dívat a tak dále. Takže takhle jsme to zvládli. Měl jsem obrovskou výhodu, že jsem se s ním znal osobně delší dobu, protože jsem ho x-ká fotografoval při různých příležitostech a tak dále. A to takže on neměl přede mnou nějaký takový prostě zábrany, takže se tvářil a choval se ke mně prostě normálně přirozeně. A to je začátek jako úspěchu. Ale zásadně se prezident nefotografuje v anfasu s obouma ušima, takhle, jako je teďka vyfocený, nebo byl předtím Klaus. A Klaus ještě je nasilný, s prominutím. Kouká, zapškle na lidi, kouká, jo, prostě jako kdyby jim chtěl vynadat. A no a teďka, tenhle ten portrét, tak to je vrchol všeho. To je světový unikát. Takhle státníky, prezidenty na celém světě ještě nikdo nevychotil, jako se to vymyslelo teďka se Zemanem. On se musí teďka podpírat hlavu, aby mu neupadl. Tohle to, já jsem odmítal i tyhle ty pózy, jo. To se dá fotit s umělcem. Ještě tak. A ne u každého se to hodí. To musím zvážit. Ale u státníků, ten musí mít decentní kravatu, ten musí být oblečený, ten musí být tak z patesu, ale musí opravdu
jedno s druhým. Jenom mě přišel fotit Štrouba a měl takovou kravatu, kterou nosí do nočního podniku. Já jsem říkal, že to přece, ale to je hrozný ta vázanka, to se nehodí jako tomu potétu a tak dále. On říkal, no když mi to sekretářka uvázala takhle, a ona tam seděla. A to byla Erzbaba teda. Tam ji potom dávala za věc, co jsem si já vymyslel. Ale on říkal, hele, já přijedu za týden na to. Za týden přišel znovu na potét a přines plný kufr vázané, abych si vybral, kterou jako která bude cetní, která se bude prostě hodit. Tak to je asi tolik k portrétování, což byla jest, už sice nebude, moje fotografická domena. Portrétování osobnosti, portrétování. A že jsem se jich nafotil za ta léta, ne stovky, ale tisíce. Kromě pochopitelně představitelů politických, protože jsme fotili celý politbíra, celý vlády a tak dále, fotil jsem a strašně rád Ludvíka Svobodu, protože to byl nesmírně fotogenický člověk. Naposledy, a to ta fotka je v mé knížce, kterou jsem udělal před pár lety a jmenuje se to Album vzpomínek a tam mám Ludvíka Svobodu, toho jsem fotil, měl taky asi 75 a fotil jsem ho takhle v křesle u okna, jak sedí, takovou pohodu, jo, neoficiální, v obličeji a toto všechno jsme měli, ale takový prostě bod, jak to, a říkám tehdejšímu šéfovi kanceláře Pudlákovi, říkám, soudru doktore, podejte soudru prezidentovi nějakou knížku, ať nemá prázdné ruce a tak dále. Tak on tam takhle šáhnul, podal mu knížku a já teprve na pultku retušovacím, když jsem si prohlížel ten záběr, tak pod lupou vidím, že tam je nápis Valštejnova smrt. Na titul ty knížky byla Valštejnova smrt. No, tak to jsem pochopitelně vzal z Redisperu a vyškrtal jsem znečitelnil jsem to tak, protože to by byl velký popa. A pochopitelně s Ludvíkem, já jsem u něho pozastavil, protože jsem fotografoval celou jeho prezidentskou éru. Tady sedí jeho tajemnice, sekretářka, a se kterou se léta známe. Vzpomínám a na fotografování. Vzpomínám si na Ludvíka Svobodu. Přečesal. V tom ještě smyslu, že on vždycky mezi Vánocema měl ve zvyku, že tam jezdili delegace z továren a dávali mu závazky. Po splnění plánu a tak dále, zkrácení a tak dále. Soura si to vzal, poděkoval jim a tak. A tím to skončil. Myslel, jako, že to jde pak. On byl filuta svýho poradce ekonomického. Pofranek. Prosím? Pofranek, jo? Nebo co? Ne, to byl potěšit. Růžička. Růžička byl potom jeho poradce. Tak. Si vybral z těch závazků a vybral si fabriky a tak dále. A mě najednou volají z radu domů na večer, abych byl ráno u domku, že se pojede někam. Ale neřekli kam. No tak já jsem si sebral fidlátka, že jo, ráno jsem byl před domkem, vyjeli vozy, jenom dva. A vepředu seděl v tom voze, seděl Svoboda, ochranka, lékař a vzadu jsem seděl já ještě s ochrankou a s Růžičkou, teda s tím poradcem a tak dále. A jeli jsme. No, bylo to neuvěřitelné, my jsme začali jezdit po okresních silnicích, ne po státních, po okresních silnicích. No a najednou prostě jedeme a objevili jsme se
na přehradní hrázi Želivky. Tenkrát se stavila velký dílo Želivka, že jo. A odkud je pitná voda do Prahy. Zastavíme na tom, na ty hrázi, vyjdeme ven, tak se rozlížíme a najednou tam někdo žve. Vy blbci, koukejte, on tam to zmize, tady se začne střílet. Ježišmarja, tak byl pokud. Honem do auta a honem pryč a jen jsme odjeli, tak tam odstřelili ku skály a tam padali takovýhle balvany na to místo, co jsme my stáli. Sjeli jsme kousek dolů takhle a tam byla budova upravna vody. Tak jsme ji prošli a tam už nás zastihl ten stavby vedoucí, ten, který tam zpočátku s námi nebyl, zastihl tam stavby vedoucí. Prošli jsme to a teďka jsme šli od ty budovy, no a já jsem chtěl jít tak, jak oni jdou, vyfotit s tou budovou pozadí a tak. Tak jsem šel pár metrů před ním a fotím a to. A ten stavby vedoucí pošel ke mně, přijde ke mně a říká, soudruhu, tady nefotografuj, tady je bláto. Jo. A Svoboda to zaslech, takhle nám je ukázal, tak jsem šel k němu a on říká, co ti říkal, abys tady nefotografoval, že tady je bláto, víš? To kdyby věděl, že sem přijedu, tak tady natáhli koberce. A tyhle ty cesty právě byly takovýmhle způsobem utajený, protože on předtím, ještě než jsem já s ním začal po těch cestách jezdit, protože pak jsme jezdili často, tak on jel někam na sever do nějakých fabrik a tam všude ho vítali na koberci, pionýři, kytky a tak dále, a to on nesnášel. Jo? Tyhle oficiál, který on neměl rád. No, první prezident, kterého jsem fotografoval, byl Antonín Zápotocký. To už pamatuju hodně, že jo? No i všichni. A to bylo někdy z počátku 60. let. Jeho pozvali z Kolína na oslavy, já nevím kolik set let, od založení města Kolína. On jim slíbil, že tam teda přijede, ale nechal si zjistit všechno o Kolíně. Jo, a zjistil, že je prostě pověstná a známá mochová kapela, že neexistuje, že se rozpadla. Tak si dal podmínku, že tam přijede, ale na náměstí, že ho uvítá mochová kapela. Tak oni během 3 měsíců dali dohromady kapelu, která hraje do dneška. A tak jo, zase jsme tam přijeli 2 vozy, 2 Tatry. Přijeli jsme na náměstí, bylo 10 hodin dopoledne, v neděli v Kolíně, otevřou se dveře u auta, Zápotocký vystupuje a onem ho předbíhal a to a teďka Kolíne, Kolíne a začali hrát mu Kolíne, Kolíne. Jemu začali pít slzy. Tak to to dojalo. Počkal na manželku, vzali pod paží a šli k ty kapele teda, že jo, a tak dále. No a ještě ten den, ještě zajímavý moment. Tenkrát my jsme fotografovali, neměli jsme ještě zábleskový zařízení, měli jsme takzvaný bakubleskový žárovky. Jo, na každý snímek se musela vyměňovat bakublesková žárovka, protože to prostě schořelo ty bance. A tady už se začaly tenkrát šetřit západní valuty, že jo, tak se začaly naši dovážet sem NDAC RFT žárovky. No jo. Ale tam zatímco ty Philipsky chytala každá, tak tady chytala každá 5., 6., 7. No a co jsme věděli my, dal jsem žárovku prsku, no nic, zase druhou prsku, no nic. Ježišmarja, to mě tekly nervy, jo, a to. A teďka jsme museli nosit větší brašny, aby jsme se tam ty žárovky naskládali a tak dále. A teďka v městském divadle v Kolíně právě předávali čestné občanství Zápotockým. Je sál, tenkrát žádná televize, nikdo, já tam byl jediný, kdo tam fotografoval, jediný. A
tak stojím nahoře na tom podiu takhle prostřed, jako, protože oni se postavili a on mu předával plaketu, že jo, Závodockýmu, ten předseda městského národního výboru. Takhle mu ji předává já, prsk, ono nic. Ty mu jeva kubec, prsk, ono nic. Závodocký se také na mě podíval, také jeho hlavou. Tak si to dá to tomu předsedovi zase zpátky, tak je to drží spolu. Až čtvrtý vak vůbec mě chytnul za Vodovské s takovou hlavou, že jo, a vzal si to. Tak to jsou takovýhle okamžiky. Byl jsem pochopitelně i s nima na řadě zahraničních cest. Velice zajímavá cesta, která byla s Antonínem Novotným, když jsme byli v Etiopii. A v Indii potom zpátky jsme se stávali v Iráku. Tak já jsem těchto cest využíval nejenom k tomu, že jsem jako fotografoval delegaci, pobyt. Čili dělal jsem reportáž z toho účelu, tak ten jsem tam dělal. Ale fotil jsem si ještě mimo, fotil jsem si krajiny, města, památky, že jo, a tak dále. Takže mám celou řadu krásných památek, takovej Taj Mahal v Indii, to je fantazie, to je architektonický skvoz a tak. A když jsme se vrátili z této cesty tenkrát, tak v chodbě v Četce zastavila mě Hanka Žáková, vedoucí tam zahraničního oddělení, a říká mi, a klanila se přede mě. Já jsem říkal, Hanko, co blbneš? Pane prezidente, buďte vítán doma zas. Já jsem říkal, jaký pane prezidente? A to, a mám to schovaný, mám z toho kopie udělaný. Z Etiopie jsem posílal do Prahy z pobytu prezidenta, z přijetí tenkrát u Haile Selassieho, císaře etiopského, tak jsem posílal telefoto. Tenkrát se fotky nechali po telefonních linkách posílat do ciziny, prostě i po republice. Načež tam to šlo telefonem z Addis Abeby, to šlo do Říma, z Říma to šlo dál a zase to přeložili do Frankfurtu a z Frankfurtu to šlo teprve do Prahy. Takže z toho přišla taková spatlanina, že to nebylo ani očištění. A to se stalo potom s Rusákem, když jsme byli na Kubě. A načež přišel účet z UPI, americké agentury, která to zprostředkovala. A na účtu bylo napsáno. Účtujeme vám za dodané snímky z návštěvy prezidenta Mevalda v Addis Abebě, bednech a tak dále a tak dále. Takže tím pádem jsem se stal prezidentem této republiky. Kolku zelikty mám doma schovaný taky. No, pochopitelně, že portrétování práce, kromě těchto nejvyšších činitelů, byla zajímavá, protože jsem pro mě v 72. roce jsem fotil pro Almana, který vydávalo tenkrát Národní divadlo, jsem fotil umělce, solisty, baletu, činohry, opery Národního divadla. To byla nádherná práce, protože jsem se potkal s velice zajímavýma lidma, s některýma jsem se znal, poznal a naše takové navázané přátelství potom přetrvávalo léta. Především s Karlem Hegerem, s Danou Medřickou, Jiřinou Petrovickou a dalšíma lidma. Karel Heger tenkrát, když jsem ho nafotil, tak říká, můžu tady u vás chvíli zůstat venku, jestli chravo, já jdu do divadla na zkoušku a to. Můžu tady u vás chvíli, já jsem říkal, jo jistě, posaďte se, měl jsem tam v ateliéru stolek konferenční, dvě křesilka a tak dále. Tenkrát jsem kouřil, šánul jsem to cigarety,
dám si cigarety. On tak mlsně se podíval o těch cigaretách, tak jsem mu nabít. A on říká, víte, já nesmím a to, ale to. A jsem říkal, tak si zapalil, tak jsme si zapalil. A on mi říká, pane Milan, víte, vy to budete retušovat, že jo, ten snímek a to. Já jsem říkal, samozřejmě. A on říká, buďte tak hodný, tu rásku tadyhle, kdybyste mi nějak tak jako to, ono to lidem furt nedává spát, já dostávám dopisy, co to mám s tou hlavou, kdy mě praskne a tak dále a jo, a co s tím mám a to, a nikdo nepochopí, že to je ta hluboká vráska. A říká, no a představte si, dokonce se stalo, že byl bez rouška herec, byl na pohostinském vystoupení v Libereckém divadle. A po představení byla beseda s hercem. A nakonec už to končilo a přihlásí se tam jedna paní a říká, pane Bezrouška, prosím vás, proč má pan Heger hlavu na dvě půlky? A on se postaví a tím svým typickým způsobem jim odpoví. Říká, babi, a ptá se vás taky, proč máte prdel na dvě půlky? Takhle mě vyprával ten Heger. Pochopitelně, Dana Mezická, chodil jsem k ním, chodili tady za muzeem, fotil jsem je doma i a tak. To byla taky báječná dneska. Moc hezky se fotografovali a hezky fotky z toho jsou. Takže celý Národní divadlo jsem takhle to přišel a myslel jsem si, že to je bez problémů. Až přišel Munzar a říkal, tak pane, vy mě budete fotografovat. A jsem říkal, no samozřejmě, mám tady aparát. Tak. Šel k zrcadlu, v nás líbilo zrcadlo. Takhle si tam dal prst a říkal, tady do odsaď mě fotografujte. Jo. A jsem říkal, dobře, pane Munzar, víš to, tak jsem ho z té strany vyfotil. A říkal, a můžu si to teďka nafotit, jak já chci. Takže jsem si ho otočil úplně, protože z té strany nebyl dobrý a nebyl typický. A on se říká, že ty tváře jsou absolutně stejné. Nejsou. Každá je jiná. A tak jsem se ho natočil, vyfotil jsem, pochopitelně, že pak si vybral tu moji fotku, ne tu svoji. Jo. Protože já jsem jim vždycky udělal několik záběrů a dal jsem jim z toho vybrat, že jo, kterou chtějí, aby se používali. To si museli takzvaně schválit. To si schvalovali i prezidenti, i tak. A se mi stalo, že když jsem chodil Husáka jednou, tak jsem tam nesl potom fotky ke schválení a na UV byl fotograf taky, nějaký Jirka Burian. A teďka mi to schválili a on říká, víš, ale mně se tady nelíbí, jak mu to tady takhle vysí a to. A teďka na ty fotce mi to, já jsem říkal, tak mi to takhle zakryl palcem a tak dal jsem si fix. Takhle jsem si to obkresl, říkal, tak tohle mám odretušovat, to se ti nelíbí a to. A všichni tak jako tam kloučili na tím hlavou, ale nechali obkresl, že to fotograf to asi rozuměl, že na to. No nic. Já jsem přišel, odretušoval jsem to, očkrával jsem to na tom negativu. Udělal jsem kopii a poslal jsem to tam. Za chvilku trčí telefon, volá vedoucí oddělení. Karle, co jsi s tím proved? Děť on vypadá, teďka se bál říct prezidentovi jako prase. Jo, protože měl krátkou tvář, krásnou, mu dát citron. A já jsem říkal, co jsem ne. Vy jsi byl u toho, když jste to schválili, tak mě to zakreslil Jirka na tom, mám to zakreslení, tak jsem to udělal podle toho. Možná pro Krista pána, prosím tě, snad budeme muset tam znovu jít fotit a to. A já jsem říkal, víš co, já si něco provedu. Tak ho nechal napnutýho, protože po tom, co se stalo párkrát, že nám v Laborce utopili ty negativy, ty, jo, protože to byly 13x18 plochy filmy,
že tím to vypadlo z rámečku a jak ho utopili, nebo to poškrábali, nebo něco s tím provedli. Po této zkušenosti já jsem si dal vždycky dvojité. Jo, měl jsem kazetu, ta byla dvoustranná, takže jsem měl na jedné straně film, na druhé straně film. Takže já, když jsem tenhle záběr udělal, tak jsem si otočil kazetu a udělal jsem to ještě jednou. Takže já měl druhý negativ. Tak jsem ho vyretušoval. No já jsem potom byl na, já jsem, když to potom zostali na UV, tak já byl na Národního umělce. Ale začnu už těma cestama do zahraničí. To znamená, že první moje cesta zahraniční ČTK, když jsem začal být fotoreportérem v tom 54. roce, byla v 57. roce Moskva, kde jsem byl skoro celý měsíc a dělal jsem zpravodajství ze 6. světového festivalu mládeže a studentstva. To byla světová událost. A řeknu vám, že Sověti se tenkrát toho hostili na Vítovno. Protože to bylo v době, která byla krátce po válce a kdy ještě nebylo dostatek potravin a všeho možného. A oni si tam dovolili udělat světový festival, kam přijeli tisíce delegátů z celého světa. Moskva ale tím festivalem žila. Ty Moskvani, prostě ty hosty, ty delegáty, prostě vzali mezi sebe, jako kdyby byli jejich. Jo. Takže ta atmosféra tam byla fantastická. Ale co? Hluboce se na mě zapůsobilo, co tam chodilo chlapu bez rukou a bez nohou. To byly ještě pozůstatky války. Ale to bylo tak evidentní, jako tak citelný, jo, to, že a celkově jich bylo málo. Oproti ženám tedy byly v daleko větším počtu a tak dále. Takže chlapi tam šli na dračku. A zejména jim se líbili černí. A černoši, no to bylo to vždycky, když byl hluk někde, tak jsem viděl, že určitě tam prostě toho hluku je nějaký černo. A bylo to poměrně těch akcí. Tam bylo festivalových celá řada kulturních, sportovních a tak dále. V Lužnikách na tom obrovském stadionu se odehrávaly sportovní soutěže a tak. Tam byli naši sportovci, byli výborní a tak. A já jsem si jednou, já jsem byl v hotelu Moskva, to bylo v centru Moskvy pod Rudým náměstím. A měl jsem k dispozici, to bylo všechno placené. Já jsem nic neplatil, všechno jsem měl gratis, stravenky a všechno. A měl jsem k dispozici denně na 4 hodiny zila, tu limuzin vládní. Jo. Já jsem to nepotřeboval, jsem se za celou dobu s tím svést asi dvakrát, když jsem potřeboval jet jednou. Jsem měl za naší delegaci, která byla ubytovaná v Sokolníkách, to bylo na konci Moskvy, tam postavili obrovské sídliště, pak to dali lidem jako bytovky a tak dále, tam bydleli ty delegáti a já jsem tam jel za naší delegaci a tak dále. No a končili jsme nějak předpoledne a předseda tehdejšího ČSM, Vladimír Vedra, mi říká, kam jedeš zpátky? Já jsem říkal, no jedu zpátky. Tak pojď, když už je v oběd, tady pojď s námi se najíst a tak dále. Tak mě vzal do té jídelny. Já jsem čuměl stůl, tam obrovský mísí a na tom byly takovýhle hromady kaviáry. Jo. To se jednou žícema. No to bylo něco nepředstavitelného. Dneska už je to jako lahůdka, že jo, a tak, ale už tenkrát to byla lahůdka. Ale růžovej a černý kaviár, já jsem nic jiného nejedl, než to.
To bylo báječný. A pak o tomhletom festivalu moje druhá cesta byla zase v 59. roce za 2 roky na výstavu Československého skla. V té době na základě vzájemné dohody mezi Ruskem a Spojenými státama se v Moskvě konala takzvaná amerikánská výstavka. Čili Američani se tam předváděli v Moskvě, jaký jsou světovodný, co všechno umějí, co všechno mají a co tak dále. A naši tam měli udělat kontrapropagandistickou výstavu o výstavu Československého skla. A protože Československé sklo mělo a má do dneška ve světě velký kredit, tak tam obzvlášť. A bylo to uspořádané v manéži pod Rudým náměstím, náměstí. A manéž byl velký výstavní sál, výstavní prostor, obrovský výstavní prostor. A už pořádání ty výstavy bylo fantastické. Tam jste vešli do vestibulu a z toho vestibulu potom jste vešli do šera, do tmy. A jenom jste viděli, tady něco svítili, tady něco svítilo a tak dále. V té první části bylo vystavené naše historické sklo. Jako jo, to jsem čumil, co už jsme kdysi uměli dělat, jako jaký parádní kusy a tak dále. A postupně prostě se procházelo celou tou manéží a prostě tam bylo sklo ve vší podobě. Ať už prostě stolní sklo a tak dále, lustry a všechno možné a umělecké sklo. A takový, byl tam takový malý sál udělaný a tam seděli ze železného brdu skláři a dělali z barevného tyčového skla dělali figurky. Jo. Nádhera. Dívat se jim na ty ruce, jak oni z toho skladku stě. A pochopitelně ten jeden, ten měl před sebou už několik řad nadělaných švejků. Protože ty šly na odbyt nejvíc, jako oni to tam jako lidem dávali. Tak. No a pak jsme dostali zprávu, že výstavu bude navštívit Chruščov. My jsme tam měli takhle, v Moskvě jsme měli stálý ostravu, ne ČTK, že? Takže jsem sídlil u něho a tam jsme dostali zprávu. No tak jo, tam přišlo to dost pozdě, tak jsme tam honem kusali, naštěstí jsme to měli jenom přes to náměstí, neměli jsme to daleko. A já jsem se prodral s zástupem a lidí, prodral jsem se a až do té haly a teďka v té hale to a tam se to jako vítali Chruščova se svým politběrem a tak dále. No a já jsem potřeboval se dostat k ním, tak jsem se tam zase tam a takhle prodíral. Až a teďka mě Chruščov takhle uviděl, jak se prodíral, tak udělal takhle rukou a udělal. Ustupte mu, ať může jít sem, ať tady může fotografovat. Jo? Tak se rozestoupili a Chruščov mě udělal prostor, abych mohl fotografovat. Jako jo. Tak jsem pak ho sledoval při prohlídce ty výstavy. A až přišel k tomuhle tomu sklářovi, který dělal ty švejky, tak nejenom, že mu on věnoval švejky, ale on před ním mu udělal kukuřičný kvas. A to byl na mě kon. To byl tu ráno Chruščov na mě kon. Že kukuruza to byl pro něho pojem. Že? To se říkal kor, že všude na světě bude jenom kukuřice. Takže
lidi na konci ty manéže vycházeli z té výstavy, zůstali stát a začali říkat fantasticky, fantasticky, úplně žasli z toho. A tím pádem se ten zájem o tu amerikánskou výstavku jako otupil, jo. Protože do Moskvy přijížděli tisíce lidí denně vlakama, přijížděli jako si prohlídnou Moskvu zvenku, že jo. A takže pochopitelně, když viděli o těchto těch výstavách, tak navštívili tu výstavu. No, já vám také pošlu polovat. Pár fotek jsem vzal sebou. To je k dalšímu tématu návštěvy tehdejšího Sovětského svazu. Na akci, která se pro mě v celé kariéře 40 let práce stala nejzávažnější a nejdůležitější a pro mě je neskonale zajímavé. V roce 78 mě zavolal šéfredaktor a řekl, pojedeš, poletíš do Moskvy, poletíš do Sovětského svazu na start a přistání našeho prvního československého kosmonauta. Byli jsme vybraní dva, já a Jirka Kuliš. Z toho důvodu, že jeden jsme fotili barevně a jeden černobílé. A já jsem tenkrát fotil černobílé, dal jsem zpravodajství a Jirka fotil barvu, ale já jsem si přitom ještě ten aparát jeden nabil barvou a fotil jsem si ještě mimo to taky barvu. Takže jsme vyletěli z Moskvy a letěli jsme na Bajkonur. To byla taková dálka, 8 hodin jsme byli ve vzduchu, 8 hodin jsme letěli, jo, bez mezipřistání. A pak najednou před sebou jsme viděli loutky, sníh a tak, no a teprve jsme dosadli na pozici, že tam stojí pár baráků a dobili jsme v městečku, jmenovalo se Leninsk a bylo to 3 kilometry od odpalovací základny Bajkonur. No, hned druhý den ráno, brzo, nás budili a jeli jsme na Bajkonur mikrobusem. Byla tam velká zima, pochopitelně v té době. A tak jsme běželi podél toho nástupu, potom na kolejích vezli raketu. Pak jsme nasedli vozu a předjeli jsme to pak, takže jsme celý den strávili na Bajkonuru, na odpalovací rampě, kde tu raketu stavěli. To bylo nesmírně zajímavé, to stavění rakety. A vždycky jsme vlezli do mikrobusu, tam jsme se mouřáli, ale toto aparát se měl furt schovaný pod kabátem, že bylo tam minus 26 stupňů. Jo. To bylo zamrzlo. Načež. Celý den jsme tam byli u toho, když jsme to stavili, až teprve druhý den došlo ke startu. Takže zase nás v tom hotelu, co jsme bydleli v tom městečku, tak jsme nasedli do mikrobusu a jeli jsme a bylo to nějak předpoledne a dělali jsme jenom
přivedli tam. Mezitím jsme dělali ještě tiskovku s kosmonautama, to už byli za sklem, ale jo, protože jsme přijít do styku s námi, s někým. A pak jsme čekali, až je přivezou. No a to už byli ve skafandrech a tak. A šli k té raketě. Šli po schůrkách nahoru. A tam kolem ty rakety furt prostě bylo kouřmo takový a chvíli jsme je neviděli. Jo, bylo to tak hustý, ta bahovina, že to, a to se odpařovalo nějakou kysličovadlo nebo co, a jak nám to předli. No a Gubarev začal pospíchat nahoru a málem nám zmizeli, ale my jsme nic nenafotili. Já volám Remka, říkám, Vláďo, prosím tě zadržu a musíte nám tady na těch sluchách chvíli postát, aby jsme vás mohli vyfotit. Tam tu fotku vidíte, jak stojí, že jo, jaké nás pak máme a tak dále. To je totiž ta nejtypičnější fotka pro tohle, pro tuhle tu akci. Tak jako jo, zastavili a tak dále. Pak tam lezli, modlili jsme a pak jsme tam jeli na večer. Už za tmy, přijedeme tam, vylezeme z toho mikrobusu, tam stojí raketa, krásně nasvícená, jo, reflektorama, no to byla nádhera. A teďka takhle půl kruhu kolem ty rakety bylo dny takhle, asi takhle vysoký patník, jako patníky, betonový, takový jehlány, jako jo. A bylo to v půlkruhu a asi pět řad, takhle dokola. Já jsem říkal, tak jsem šel hned k tomu krajnímu, zaklekl jsem, protože tam bylo pokole na sněhu všude, zaklekl jsem do toho sněhu a dal jsem tam delší čas a tak dále, abych tu krásně nasvícenou raketu prostě v tom postavení v stejí počet. Takže jsem si pekl ten beton, teda tu ten patník jako musenice a tak dále, na opravdu je to kouzelná fotka, je tam tak. Tadyhle jak na ty fotce, jak jdou v barvách, ty raketě, tak potom mě řada lidí ptala zejména, děti jsem tady, a co si to nesou v tom kufříku, svačinu, jo, a to. A každého to zajímalo, co to v těch kufříkách si nesou. A je to jednoduché. Tam mají ventilaci. Protože ty skafandry jsou tak těsně na tělo, že tam musí se dostávat vzduch, aby mohli vůbec udělat krok, aby se mohli pohnout. Jo? Tak v tom si nesou ventilaci. To samé pak, když jsem Láďu Remka fotil v ateliéru v Česce, tam jako jsme udělali tak fotku s tou raketou v pozadí a tak dále, to už je se zadní projekci a tak dále dělaný, ten krás skafandr nebyl. Já jsem říkal, Láďo, no a bez toho skafandru tu nemá cenu fotit. A tak oni zavolali na ministerstvo spojů, toho vedoucího tam známkový tvorby, který měl kontakty tam na to, oni už chtěli to, ten skafandr si vzít, Rusové sami si ho chtěli dát do muzea tam, do kosmonautiky, jo. Tak ne, tak prostě zařídil, že ho přivezli sem ten skafandr, no ty doby zůstal tady a visí tady v našem muzeu jeho skafandr. A no jo, tak on se mě do něho oblíknul v tom ateliéru, ale nemohl se hejbat, jo. Tak jsme přemýšleli, co jak a to, tak jsme si od uklízečky půjčili ten pisavač. Dali jsme tam opačný chod a přifukovali s tím pisavačem, jako jo. Takhle jsem mu mohl aspoň nafotit. No. Pochopitelně vrátili jsme se po tom startu, jo, takhle. Oni už seděli celou tu dobu, byli v raketě teda, že ho čekali na stav. A můj dobrý přítel tam
ruský fotoreporter Alexander Mokecov, se kterým jsem se znal právě už z doby Světového festivalu mládeže a tak dále, tak ten se věnoval v agentuře APN, se věnoval kosmonautice. Ten měl fantasticky, ten měl od prvního Sputnika a všechno měl na focení, všechno fotil on, jako on byl specialista na to a tak. Měl úžasné výstavy v zahraničí, kam jezdil s těma výstavami, fotek a tak dále. A začal mi říkat, pojď za mnou. Tak jsme šli, no, museli jsme jít, a oni nám dovolili nejblíž 150 metrů. Jako od ty rakety. Blíž jsme nesměli. Nevím, to jsou asi slidě. A pak jsem se ptal, proč tam jsou ty patníky kolem. No to bylo kvůli tomu, že se jim jednou stalo. Že raketa místo, aby šla na noci, tak padla a začala letovat. A všecko kolem dokola zničila. Takhle jsem se za ty patníky zastavila, zarazila. No a no, takže nám hezky to bylo. Tak to stěše v tom slunce, vypni to. Někomu to zvoní. A on to ví, on to dožil vrce. Zahrál nám. Takže my jsme šli zhruba těch 150 metrů od toho. Furt byl popás sněhu. Jsme se brodili. No a Saša říká, tak se pustá vedle mě takhle, proti nám, no, ta raketa nasvícená na hledině a to. A postav se bokem a budeš fotit, jako když sílíš z pušky. A jsem říkal, proč? Ne. Udělej to, jinak než se nafotíš. A jsem říkal, ježišmarja, proč? A tak mě to, no jo. Pak najednou prostě začalo to řmět, že jo, a tak dále. Já jsem do té doby viděl tyhle starty v televizi, jako a všelijak. Ale když jsem od toho byl těch 150 metrů, zem se chvěla, vzduch se klepal, jo. Pak ta raketa se takhle nazvedla, když se zapnuli ty motory, začalo to hořet. Takhle se nazvedla, nejenom bílo a nic. A já jsem říkal, tak chodl, to je váj. Raketa je všichu a ty nemáš nic na focenu. Jo. A ona ne, ona se zvedá, pomaličku se zvedá, takhle jo. Teď se takhle houpe trošku, tak najednou se jde, nabírá rychlost, jo, a pak jde rychle nahoru. No a pochopitelně to bylo, zmizelo tu ráno, tak já jsem si přehodil aparát, takže jsem, no, až mě klapnul aparát, že už mám konec filmu, všech 630 snímků jsem stačil, celou tu fázi jsem stačil nafotografovat. Ale kdybych opravdu nestál bokem, tak mě ta tlaková vlna položila na zem. Jo? Potom šla, najednou šla tak ten závan tak silnej, jo, že jsem měl co dělat, abych se na těch nohách prostě udržel. Tak to byl stát Remka. Jirka Kruliš potom se vrátil do Prahy, já jsem tam zůstal a letěl jsem do Kazachstánu na přistání. A to bylo po asi 6 dnech nebo 5 dní. A to bylo městečko Arkalik. A tak tam jsme čekali asi 2 dny na přistání. No a pak nás odvezli na letiště, posadili nás, tam stálo 5 vojenských, těch obřích vrtulníků. Do jednoho posadili mě, Puškareva, fotoreportera a jako TASu a ještě jednoho novináře ruského. A pak si tam sednul velký generál letectva. A jinak v té kabině byla obrovská nádrž. Jo. Takže jsem pochopil, proč nás je tak málo tam, když je tam taková obrovská nádrž. Protože my jsme byli 4 hodiny ve vzduchu. A
tam nebyla nikde moc možnost sednout a natankovat a tak dále. My jsme si to museli víc všechno sebou. A tak to jsme byli my v tom vrtulníku. Jeden vrtulník byl pro kosmonauty, jeden byl s lékařema a tak, a jeden byl s personálem. V jednom měli agregáty a osvětlovací světla. Jo. A takhle jsme letěli. Akorát jednou jsme na chvíli sedli, protože jsme měli nějak asi čas. Jo. Pak najednou nás zase nahnali do toho a zase jsme letěli. Pak jsem viděl z vrtulníku, jak už kosmonauti jdou v tom přistávacím modulu. Jo, jdou. Jenomže od toho jsme byli tak daleko, že to nestalo za to. A viděl jsem to přes okénko ve vrtulníku. Akorát jsem se sledoval, že nad zemí prostě ten přistávací modul měl svůj motor, se zažehl motor, jo, a ten modul přistával potom pomalu a pak vyskočil padák a dopadal pomalu na zem. Tohle měli udělané protože se jim stalo a takhle zahynul Komarov, kosmonaut ruský, že při tomhle tom přistávacím manévru se ten Komarov umlátil v tom přistávacím modulu. Protože tam fouká, tam široko daleko nic není, jenom step. Proto když jsme tak letěli ty hodiny a to, a teď jsem viděl pod sebou jenom bílo, protože oni nám řekli, tam nic neuvidíte, ani stromy tam nejsou, tam jsou akorát sníh a vlci. Jo. Já jsem říkal, no proto se zpívá Široká strana rodna, že tam není vidět nakonec. A no, teď jsme viděli, jak oni přistávají, tak jak dosedli a to. Měřce a tenkrát ten Komarov neměli tyhle ty brzdící jako ty účinky a on jak dosed tenkrát v tom přistávat, tak ten stepní vítr ten modul vzal, protože ten modul je vlastně vršek ty rakety, to je tak, jo, prostě tahle jehla na konci ty, to je ten přistávací modul, v tom oni seděli a tam. No, dosedli. Sedlo pět vrtulníků, já nedočkali, jsem byl u dvířek a to ten generál ještě říkal, požalosta, pustil mě před sebou. Já jsem ještě nečekal, až tam byly ty schůdky, vyskočil jsem, myslel jsem si, že tam ještě říkal to, já zapadl po pás do sněhu, protože z toho měli prču, jak se hrabu takhle na moru, jo, ve sněhu a tak dále. Dohrabal jsem se a teď koukám před sebou, že mám kopuli padáku. Jo? A to byl ten padák právě od toho přistávacího modu. Tak mě napadlo jít po tom padáku, protože ten se nepropadal, ten padák. Jo? Tak jsem po něm došel až k vrtulníku, kde už vylezali kosmonauti. No a první pochopitelně hledala Mekles až za Gubarevem, tak první byl z Gubarev, kouřil se z něho a to. A protože ta změna teploty, tak onem na něho hodili deku. No a teďka křičejí do toho modulu na Remka, aby byl z Remka. A on furt nelez. Tak se Gubarev sebral a šel tam k tomu otvoru a říká, no što s tebou, Volodě? No a on vysvětlil, že prostě jak dopad ten modul, tak se nějak mu skřížilo sedadlo a on se nemohl odkurtovat. Jako jo. Tak Gubarev říká, tak Reviata, jde na nás, aby jsme se opřeli o ten modul, aby jsme ho trochu naklonili, aby se to uvolnilo. Jo. Já do smrti ucítím smrt z povrchu toho přistávacího modulu, že ten byl rozpálený dužama, ten hořel, že jo, předtím. A to byl, ten povrch byl, to je jako smrdil, to jako pertinax, abyste zapálili, něco takového. No ale opřeli jsme se o toho, naklonili jsme to, uvolnilo se to,
Teď já měl z Prahy pokyn udělat, jak Remek s úsměvem vystupuje z rakety, vítězoslávně a tak dále. A on tady vylejzal, sklíplej, takhle a to. Vylejzal ven, oni ho víc spíš vytávovali z toho. Teďka oni měli odkrvené nohy, tak za ně, ze zadu se postavili chlapi, ty technici, ty chlapi v uni, jako v koženetě. A drželi je takhle pod palcem, na palci pod paží je drželi, takhle je nazvedávali, jo. Aby nebyli vidět prostě, aby bylo na fotkách, na filmu, a to, aby nebyl vidět prostě. Takhle nadržel na to. A já jsem si kleknul do spoda, takhle jsem fotil ze spoda a křičím na Remka. Láďo, usměv se na mě, podívej se na mě, usměv. No, takový ksít. No, to je to rozdíl, jako jo. To letěly vteřiny. Oni dlouho nás tam nemohli nechat, protože jednak aby neprochladli kosmonauti a tak dále. Takže hned za chvilku na ně nalazili deky a to a odnesli je víceméně, je odnesli do toho vrtulníku a tak. Pak jsme se s nima setkali asi za 3-4 hodiny na tom letišti u toho Arkaliku, kde oni přistáli. Ale ne ve vrtulníku, ale už normálně v tučku, už vyfekšákovaný v pořádku a tak dále. A tam je jako oficiálně vítali chlebem a soli. Tak, to byla akce Baikonur Arkalik Remek. No od té doby se s Láďou vydáváme takhle občas a tak. A počul jsem, bylo to moc milý a moc hezký, když tady bylo, už bylo kolikátý 25. výročí, to jsem přiletěl Gubarev na to setkání a tak. A tak jsem tady s nima chodil po Praze a byli jsme v jedné škole na besedě a to bylo to velice zajímavé. No, potom ještě, jedna zajímavá věc z mé návštěvy je, byl jsem v Sovětském svazu asi 13krát. Procestoval jsem některé republiky taky a tak. Já jsem vybral z toho jenom těch pár takových, protože jsme tam taky jednou letěli ráno a na večer zpátky jenom předat řád k Brežněvovi. Takže takovýhle cesty. A s delegacema jsem se tam nacestoval jako dost. A to bylo v 85. roce. A de facto jsem tam byl, myslím, naposledy. Jsem tam byl vyslán jako expert. Jako fotografický expert na barevnou fotografii. A u Moskvy existuje klinika mikrochirurgie očí profesora Fyodorova. Je to světově známá klinika, světově známý pan profesor. A oni tam si zřídili fotooddělení a začali tam dělat fotografie na barvu, na barevný materiál, jenomže to ty jejich uši neuměli. A ten perfektní Kodak materiál dokonale mrcaceli. Máme to tak vždycky. To vyžaduje zpracování tohoto materiálu, vyžaduje absolutní přesnost, jo, a absolutní kvalitu. A to oni neuměli. Takže nějak došlo k dohodě, že jsou vyjádřili na četku a pan ředitel mě prostě zavolal jednou a řekl, ty to ovládáš, pojedeš tam a naučíš je to. A, no takže jsem tam byl jako na této klinice a byla to nesmírně zajímavá práce. Představte si takovýhle sám.
a do polkruhu operační stůl. A takhle sedějí nahoře, sedějí na takových malých barových kusků sedačkách, sedějí chirurgové. Teďka tamhle ze zdi vyjede lůžko, jak stojí ten klavír, ze zdi vyjede lůžko, jede k prvnímu chirurgovi, druhému a takhle to objíždí kolem dokola. A každý ten z těch chirurgů, jich tam asi 6 nebo 7, dělá jeden úkol operační. No a pak zase vyjede do ty zdi a vyjede ven a takhle tam budou operujou několik desítek lidí denně. A tu kliniku furt mají narvanou, tam, protože tam jezdí na operace i ze zahraničí lidí. Jako jo. A operujou tam všechny možné vady v oči. Já jsem některé ty detaily fotil. No řeknu vám, než jsem si na to řekl, tak mě z toho bylo na nic, protože já jsem přišel večer na hotel, takhle si jenom na postel a koukal na zeď a tam se mě furt objevovali oči. Furt jsem viděl jenom oči, jo, já nebo usnout. Ale fotil jsem detaily, fotil jsem i ty kirurgy, jako jak operujou a tak. To se tam všechno, to jsem nafotil, to se tam vyvolávalo a tak dále. A přitom jsem učil ty dva mladé chlapce, jak to mají dělat. Především nejdřív chemikálie správně namíchat lázně, aby měli měřit přesně teplotu, jo, při vyvolávání a tak dále. Tak jsou byli trochu vyděšeni z počátku, no ale nakonec to pochopili a tak jsem odjížděl s vědomím, že jsem je to snad jako dobře naučil. No, tak to byla moje poslední návštěva.